Tak ahoj, já tě zdravím u tady tohoto videa a tady to video je pro každou ženu, která má pocit, že si pozornost musí vynutit. Možná i takové ty myšlenky, které se ti honí hlavou, že když si mě konečně všimne, ať už vlastně tvůj aktuální partner nebo někdo, kdo se ti třeba líbí, takový ten pocit, že si vlastně tu pozornost musíš vynutit a co s tím. Já jsem si právě tady tímto v životě prošla, byla to má taková velká lekce a proto jsem se rozhodla tady v tomto videu ti přidat takové vlastně 3 věci, proč se to děje, proč to vzniklo, nebo vlastně kde to vzniklo a pak vlastně i 3 kroky ke změně. Jak to vlastně změnit, jaká je ta cesta ven. Než se do toho pustíme, tak se jenom chci představit, mé jméno je Adéla a podporuji ostatní ženy, aby se dokázaly odpoutat od své minulosti a aby se vytvořili nový životní příběh, aby žili naplno svůj potenciál, aby byly sebevědomé, zářivé, magnetické. Pokud je to i tvým cílem, doporučuji odebírat můj kanál, mrknout se na tohle video, případně i na mou tvorbu, na můj web, najdeš odkazy v popisku pod videem a teďka pojďme na to. Takže vlastně první věc, kde tohle vůbec jako vzniká, že máme ten pocit, že si tu pozornost musíme získat, takový ten pocit i, dá se říct, jakoby prázdnoty nebo necelistvosti uvnitř nás, že chceme, aby nás tam někdo vně zaplnil, nejenom třeba pozorností, ale i láskou. Tohle pramení z našeho dětství, kdy je velmi důležitý vztah s naším tatínkem a pokud ti tvůj táta nedával pozornost, tak tam mohl vzniknout vzorec, muži mi nedávají pozornost, já si tu pozornost musím vynutit. Možná právě v dětství si to dělala, že si brečila nebo nějak se snažila do sebe upoutat pozornost, aby si tě ten tvůj tatínek všimnul. Pokud vztah s otcem v pořádku, tak tam může být další věc, kdy třeba se staly určité situace s nějakou tvou první třeba láskou, kterou si měla, anebo s nějakýma i kamarádkama v dětství, kdy najednou si měla pocit, že ty kamarádky, ty holčičky dostávají pozornost, ale ty ne a najednou si začala připadat méněcenná a měla si pocit, že ty si tu pozornost nějak prostě musíš vynutit, že jim se to děje samo, ale ty si ji musíš nějak získat. A to třeba právě souvisí i s tím nějakým vzorcem od tvé mámy, kdy třeba tvá máma si taky právě potřebovala tu pozornost získávat u tvého táty nebo celkově u lidí a tak jsi to vlastně skopírovala tady tento vzorec, že pozornost a láska si musí vynutit. Když budu toho hodně dělat, když budu se zavděčovat druhým, tak tu lásku a pozornost získám. Takže první věc je naše dětství. To nás ovlivňuje nejenom tady v tomto, ale i v dalších našich oblastech v životě. Druhá věc je celistvost. To je něco, co už jsem, dá se říct, nabrnkla, kdy právě my cítíme uvnitř nás takové prázdno, takovou jakoby necelistvost, kdy chceme, aby nás tam někdo vně nebo něco vně naplnilo. Takže pocit necelistvosti, kdy jak kdyby tady ti něco chybělo. To opět pramení z dětství, protože pokud my jsme uzavřeli své srdce v dětství na základě různých situací, tak teď necítíme tu lásku a naplnění ve svém srdci a hledáme ji právě venku. Třetí věc, třetí bod je, že hledáš právě naplnění venku, ale je potřeba najít to naplnění uvnitř sebe. A tohle bylo něco, co mi strašně moc pomohlo, kdy já jsem často chtěla, aby někdo spasil, aby mě někdo zachránil. A je to, že jo, prostě opět to hledání toho naplnění venku, ale je to uvnitř nás. A nejenom uvnitř nás, ale i o tobě, aby ty si začala dělat to, co tě naplňuje. Ale více se o tom pobavíme, jak ti právě řeknu ty 3 kroky ke změně, takže pojďme na to. Takže jako první krok je vyléčit ta svá, dá se říct, zranění z minulosti, přepsat ty vzorce a taky, co i mě velmi pomohlo, protnout emoční vazby s určitými lidmi. Protože se mohly stát situace právě s těma prvníma láskama v dětství nebo s nějakýma holčičkama, to porovnávání v dětství, kdy tě to nějakým způsobem ovlivnilo. A nejenom v dětství, ale třeba i během života
si s někým měla určitou emoční vazbu, nebo stále máš a stále třeba na toho člověka myslíš a stále jako by ses nemohla posunout vpřed. Takže tady je důležité opravdu odpoutat se od té minulosti, osvobodit se od té minulosti, přetnout ty emoční vazby a díky tomu si vzít zpátky tady k sobě tu pozornost, cítit se uvnitř naplněná, uzdravená, vyléčená a vlastně najednou i taková svobodná, že už vlastně vnitřně víš, že už nejsi tou starou identitou, že už ta minulost ti neovlivňuje. Druhý krok, tam jsme měli celistvost, naplnění srdce, otevření srdce, takže ano, přesně tak, otevření tvého srdce. Naplnit své srdce láskou je na to více technik, více způsobů, samozřejmě třeba i meditace na otevření srdce, ale spoustu dalších krásných technik, které přidávám mým klientkám. A za mě je tady v tomto bodu i velmi důležité celkově naplnit celé své bytí láskou. Celkově být taková ta žena, která opravdu září tou láskou a magnetismem a sebevědomím. A na tohle jsou techniky, které mě osobně pomohly, protože, jak jsem říkala, tak pro mě to byla v životě fakt velká lekce. Takže dá se jít z toho ven a je to o tom opravdu otevírat to srdce, najít si ty techniky, které vás naplní láskou a nebudete mít pocit jí hledat vně, protože budete vědět, že to vy jste tím zdrojem lásky a že když vy záříte láskou, když ty záříš láskou, tak ti to projektuje i ten vnější svět a přitahuješ si lásku. A důležité tady zmínit, že už si nepřitahuješ právě ty partnery na základě toho zranění, že já si chci vynutit tu pozornost a teďka si přitáhneš někoho, kdo ti ji nedává, protože ti jenom zrcadlí to zranění. Takže se přitáhnou vlastně dva jako zranění lidi. Tady je ten člověk, nebo tady ta žena, která si chce získávat, vynucovat tu pozornost a necítí v sobě a tu lásku. A tady ten muž, který třeba bojí závazků, je emočně uzavřený a vlastně tohle se bude opakovat, takové vzorce vztahů do té doby, dokud se ta žena neuvědomí a nepodívá se do svého nitra. A právě ty, když naplníš sebe láskou, tak si začneš přitahovat muže, kteří jsou emočně otevření a kteří ti dají tu lásku automaticky, protože už si ji nebudeš chtít vynucovat, už budeš zářit tou láskou a přitáhneš si stejnou vibraci. Tak a třetí krok, můj velmi oblíbený krok, je fakt najít to naplnění v sobě. Nehledat to vně, ale zeptat se sebe, co mě baví, co mě naplňuje, co opravdu naplní můj život, co chci dělat. Já jsem často právě chtěla, aby mě někdo takhle jakoby spasil, protože jsem se bála jít za těmi svými sny. Například bála jsem se cestovat a další věci a chtěla jsem, ať mě někdo vezme za ručičku a prostě udělá to za mě a tak dále. Ale jakmile já jsem si to dala, tak jsem našla to naplnění a já ráda klientkám říkám takovou větu, že dejte reflektory na sebe. Protože když vy začnete dávat tu pozornost sobě, vy se tak obrovsky naplníte, že z vás bude zářit takový magnetismus, sebevědomí, nadšení, radost ze života, že si budete přitahovat automaticky tu pozornost a lásku, aniž byste se to snažili jako nějak vynutit. A i já jsem pochopila, že tady v této mé lekci, jak se říká ve stínech, v našich největších stínech jsou naše největší dary, tak tady této lekci se skrýval můj velký dar, kdy já vlastně od dětství jsem měla ráda pozornost v tom smyslu, že jsem chtěla být herečka a tak dále. A když já jsem si právě dala tu pozornost sobě, vyléčila jsem to své nitro, tak najednou automaticky jsem to začala získávat i vně. A už tam nebylo takové to, že já si to chci vynutit. Co mám udělat pro to, aby si mě všimnul? Co mám udělat pro to, abych si od nich získala pozornost? Už to tam bylo a je, protože já jsem šla do svého nitra. A to doporučuji i tobě a proto natáčím tady toto video.
Takže to máme tady ty 3 věci, co nás ovlivnily a ty 3 kroky ke změně. A mohla bych k tomu taky přidat další věci, například práce s vnitřní ženou, vnitřním mužem, taky rozvíjení ženské energie, taky uvědomování své sebehodnoty, pracovat na své sebehodnotě. A s tou sebehodnotou právě souvisí i to, že když my vnímáme naši hodnotu, tak už pak jako nemáme ten pocit, že ty věci musíme nahánět, musíme si je všechny vynutit, zasloužit, ale záříme tu sebehodnotu právě tím magnetismem a ty věci si s mnohem větší lehkostí do života přitahujeme. Takže tohle, vlastně ty věci nahánět a urputně se o to snažit, taky velmi souvisí s naší sebehodnotou a taky i tady s nějakou jako důvěrou v sebe a i v manifestaci. Ale myslím si, že když celkově my otevíráme to srdce, pracujeme s naší minulostí, s našimi zraněními, naplňujeme sebe, tak nás to automaticky dovede i tady těmto dalším krokům. Například nás to navede na tu práci s vnitřní ženou, vnitřním mužem, k tomu, abychom více si uvědomovali svou sebehodnotu, pracovali nad sebehodnotě, k tomu, abychom rozvíjeli naši ženskou energii, protože i mě to tady k těmto věcem, k těm dalším, které teďka jmenuju, takže ta ženská energie a tak dále, dovedlo automaticky, když jsem právě začala léčit to své nitro. Tak já doufám, že tady to video ti pomohlo. Určitě mi nasdílej do komentáře, co pro tebe byl takový největší aha moment. A pokud by si na tom chtěla zapracovat se mnou, právě na tom odpoutat se od těch emočních vazeb, celkově o tvé minulosti, vytvořit si nový životní příběh, stát se nespoutanou ženou, mít i ty techniky na to otevírání srdce, rozvíjení lásky v sobě, tak tě zvu do mého nového programu právě na téma Nespoutaná žena. Odkaz a víc informací najdeš v popisku pod videem. A jinak se budu moc na tebe těšit v dalších videích. Nezapomeň na like, odběr, taky mě nezapomeň sledovat na Instagramu, kde jsem jako Adela_Tretinová. Opět odkaz najdeš pod videem a taky další odkazy, například na individuální spolupráci a tak dále. Tak jo, měj se krásně a pamatuj žít z naplnění a z lásky a tu najdeš vždycky v sobě. A pak ji budeš automaticky získávat i ve vnějším světě.